No teď se spekuluje o tom, že by snad Adam Hložek měl mít nějaký námluvy s Lipskem. Co ty o tom víš? Ale četl jsem to dneska taky na Sportu. To máte stejného agenta, ne? Něco trošku málo vím. Tak pojď. Ale nic jako úplně velkého, víš co, to jsou tady ty spekulace, kterých jako nakonec moc nic neznamená, ale vím, že třeba náš sportovní ředitel se byl podívat na derby, tak možná Adama sledoval, asi, pravděpodobně. Asi, no a pokud vím, tak Adam má už smlouvu ve Spartě, nevím teda na jak dlouho, ale míň jak na rok to nebude. Takže to bude muset být nějaký obchod, nevím za jakolik, proč, kde, co, jak. A těžko říct, jako no, nevím, nemůžu tomu nějak jako říct nic konkrétního, protože opravdu nevím. Ty jsi přestupoval mladý, Adam by přestoupil, kdyby to bylo, tak i ještě mladší, jestli se nepletu. Myslíš si, že to je ku prospěchu věci, nebo ne? V tom, řekněme, přímo v té situaci, v jaký je teď Sparta, v jaký je on, že všichni říkají, já nejsem odborník, takže se ptám, že všichni ale říkají, furt někde slyším, že hraje na špatném místě, že to není jako jeho flag tam, kde hraje. Jo, taky o tom jim, četl jsem to. Asi podle, co jsem třeba sledoval Spartu, tak bych taky Adama nestavil úplně na křídlo. Myslím si, že on nemá u něj, jako on má výbornou figuru, ale právě s jeho figurou bych ho nedával na křídlo, ale spíš někam doprostřed. A no, za jeho, v jeho situaci, a v jaké je samozřejmě situace Sparta, samozřejmě situace je špatná. A už já, když jsem odcházel ze Sparty, tak jsem odcházel za 5 minut 12. Už v té době jsem čekal, jako tušil tak něco, že prostě není něco úplně v pohodě a cítil jsem to v sobě, že není dobrý jako zůstávat ve Spartě, ale že radši risknu tu cestu do té Itálie. No a Adam, jako těžko říct, no. Bude mu 18 let a když se koukneš na kluky, kteří jsou venku a jim 18, tohle, tak někde už třeba hrajou jako velkou roli v týmech, ve velkých evropských týmech. Takže já si myslím, že 18 let není úplně pozdě někam odcházet. Naopak, podle mě, čím nechodit do těch akademií, co jsou ty mládežnický, to mi nedává úplně smysl, a kdyby měl jít do prvního mužstva někam jako mladý, tak tomu dávám zelenou. Zajímavý. No a tak, když jsme nakousli Spartu trošku, co s nima? Je to zase, jako je to až neuvěřitelný, že to může jít tak dolů, jako že všichni říkají ten každý rok, horší už to nebude. Jako, je to špatný, no. A cítíš s nima, nebo spíš cítíš trošku proti ním, protože ty tu Spartu asi nemáš v srdci úplně, ne, nejvíc? Hele, kdybych měl být upřímný, tak v srdci Spartu mám, ale nějaký lidi nemám. Takže s klukama jsem ve spojení, takže vím nějaký věci, co se dějou, plus jo, samozřejmě komunikuju s dalšíma lidma, tak vím, co se děje. A nějaký lidi, já nevím, no. Jako jak z toho ven. Jako Sparta už, já nevím, jak dlouho, 6 let třeba, nebo já nevím, to je 6 let víc, já 10. Nevím, jak dlouho. Já nevím, jak ani dlouho nevyhrála titul naposledy. S panem Lavičkou, myslím, že on byl poslední. No, asi. Je asi 6 let. Nebo no. Teca, no, mám, jako, no. Jedno. No, Liga mistrů, já nevím, 12 let třeba nebyla Liga mistrů, možná i víc. Je to jako... Já to nechápu, jako, nevím. No, když bychom řekli, že koho nemáš rád, tak tam asi všichni můžeme dát pana Hřebíka, že jo? Tam asi nebude hezká vzpomínka. No, já myslím, že to všichni vědí, tak stejně. No, tak je to tak, ne? Ale na druhou... Ale ve finále, počkej. On tě namotivoval. Ve finále v tu dobu
Já nemůžu říct, že ho nemám rád. Nebo že ho prostě je to člověk, který mi úplně vadí v té Spartě. V tu dobu, co jsem tam byl já, tak mi vadil. Ano, to přiznávám, to mi vadilo hodně. Jasně. Ale nakonec on jako úplně tak špatný není. On to nemyslí jako úplně špatně, akorát to jednání má jako špatný. Aha. Když mi s panem Haškem vlastně... Já jsem to říkal někde, to už možná... No, tak mi to řekni, jako, já to asi neslyšel. Třeba to nevíš, no, ale někde jsem to říkal, podle mě jako většina lidí už to ví, ale bylo to, když jsme hráli v Jablonci, to byla, myslím, U16 nebo tak něco, myslím, U16. Umíry. Počkej, jak jsem, já už nevím, jak se jmenoval náš trenér, jsem zapomněl. Váš trenér, jak se jmenuje? No, v té 16, já už jsem... V té 16, tak to nevím. Nespomenu si, ty, já si nespomenu. Jsi starý, už máš 24. No, to je jedno. Hráli jsme v Jablonci a vyhráli jsme 3-0. Já jsem dával 2 góly a jeden jsem dával opravdu pěkný. Na prsa a prásk z vole asi z 20 metrů pod břevno. Fakt pěkný gól. Vyhráli jsme 3-0, jeli jsme autobusem zpátky do Prahy, že všechno v pohodě, jako všichni happy. A teď najednou jsme přijeli a jo, Miroslav Krík se jmenoval náš trenér. Míra. A vrátili jsme se vlastně na Strahov a teďkon mi vlastně pan trenér říkal, že na mě čeká nahoře ve videomístnosti pan Hašek a pan Hřebík. Tak jsem si říkal, tyjo, jako, co to bude, jako vyhráli jsme, to asi nemůžu, dal jsem 2 góly, jako, tak jsem vůbec netušil něco, že to bude něco negativního, spíš jako nějaká pochvala nebo něco takového. No, takže jsem tam přišel, tam připravený video už z zápasu a oni jako nemoc jako nějak pozitivně naladění, víš, tak jsem jako sednul si a teď, že vyvalený jsem, nevěděl jsem jako, co se děje úplně. A teď spustili, teď mi tam ukazovali jako nějaký video, jak napadám, nebo respektive jak nenapadám. No a říkali to jako takovým dost hrubým, takový hrubý výrazy používali. Nejdřív to jako zašlo, jako, co to má být tady, ty vole, jako, ty, jako hraješ jako sám, nebo jako budeš napadat, nebo co to je, ty vole. A říkám jako, no, tak OK, dobrý. No, pak pan Hašek další, byl nějaký další fragment a on mi říká, s touhle nastavenou palicí to můžeš někam jako, to půjdeš do sraček. Říkám jako 16-letý kluk poprvé, jako 2 góly jsem dal, teď jsem říkal, tak dobrý, už tam nejde ty góly aspoň teda, dobrý. Jako. Budou v tom sestřihu ty góly. Dal jsem toho góla, čekal jsem, co řekne. Nic neřek, ani slovo. Na gól, nic neřek. Na ten hezký, nic neřek, ani slovo. Čekal jsem teda aspoň, že teda něco mě pochválíš, nebo něco. A on řekl, že ne. Jako nic, neřek. No a pak byl další fragment. A tam jako spustili oba, že bych se na ten fotbal měl vysrat radši a pověsit kopačky na hřebík. Tak skončilo naše jako video a od té doby prostě... Příjemný. A počkej, nejhorší, a jako OK, tak třeba mohli to říct jinak, mohli mít jako OK, já to beru v pohodě. Ale pak, že mi zakazovali jezdit jako na reprezentační srazy, kvůli tomu, že prostě, že nepresu a tak, jako že jsem dostával, že nikam na žádný reprezent pojedu, že nepůjdu do nominace a tak, to už mi přišlo jako trošku moc. No. Zufil, jak říkáme my Němci. To bylo cufílo. No vidíš to, a přitom, jakože musím říct, že na mě ten Hřebík působí furt jako jeden z mála, který tam jako tomu rozumí. Jakože vychoval pár hráčů a... Ale za zase, mě, já nejsem nic. Za mě fotbal, je to výborný teoretik, aha, ale neumí to udělat na hřiště. Jo. No a vychovává ta akademie, ale tak ten Hložek bych řekl, já jako amatér zase, že je to jeho produkt, toho Hřebíka, nebo ne? Ne. Ne? Tak on přišel, že on přišel...
do Sparty. On byl v Brně, že jo, nebo myslím. Jo, jo. On nebyl jako úplně od malička ve Spartě. Úplně od malička, jasně. OK, dobrý. No tak jo, no a když jsme mluvili o panu Haškovi, tak co říkáš na kauzu Martin Hašek? To je taky jakože slušná záležitost. Je to zajímavý, no. Spíš jako já bych nechtěl házet úplně vinu jako na Martina, protože taky vím nějaký věci ze zákulisí a není to tak úplně, jak se třeba píše v novinách, nebo tak, že všechno, za všechno může Martin. To tak není. A za co nemůže teda? Já bych to asi nechtěl úplně rozebírat, ale třeba někdy ti to povím, nechci to takhle jako do liveka, ale není to jenom o tom Martinovi, že Martin to posral nebo tak. To rozhodně ne. Ale což mě teďkon jako úplně teďkon, co jsem jako slyšel, nebo co vědí všichni, jak podal tu výpověď. No. To je blbý, no. To je přísný. To nejde vyhrát, ne, asi. No, to bych neřekl úplně. Jo, myslíš, že to on může, jakože on z toho může vyjít jako vítěz? Z tohohle sporu? Může. Myslím, může. Že může. A to na základě? Čeho si to myslíš? No, povídal jsem si o tom vlastně s nějakýma lidma a hele, když se podíváš třeba, jak to měl ten, co tam byli, já nevím, jak jsem měl, Biabiany, co přišel za Stramačovnyho, tak ten taky byl šoupnutý do Bčka a on je nesmí šoupnout do Bčka. Oni nemůžou ty hráči být v Bčku, když mají nějaký standard, když trénou fáčku, jsou nějakou třeba stabilní jako člen základní sestavy, tak je nemůže šoupnout do Bčka. Oni potřebují jakoby tréninkovou jakoby ty hráče potřebuje mít jakoby na plus minus stejný úrovni a nemůže trénovat s hráčema, který trénují jakoby na ve třetí lize. To znamená, to je otázka porušení nějakého bodu smlouvy, na který to můžeš ohrát? Je to možný, no. Zajímavý. Já jsem zase slyšel, že má nějaký úplně jako agenta z klobouku vytaženýho, když to takhle řeknu. Hele, nevím, koho má za agenta. Slyšel jsem nějakého Juhoše. No. Že v úvozovkách, když to přeženu, že tady prodal zmrzlinu a druhý den dělal fotbalového agenta. Což dneska je taková móda. Je to možný, no. Já ho nevím. Tak neznám ho vůbec. OK. No, nic, nechme Spartu Spartou. V nějakým paralelním vesmíru, když by se dneska musel vrátit a hodilo ti laso Slavia a Sparta, šel bys do Slavie s čistým srdcem? Nešel. Nešel, jo? Nešel bych nikdy. Nekecej, tak takovýho Sparta na sobě máš. Nikdy bys nešel. Ale nikdy. Never say never, jako, kámo. Ne, fakt nikdy. Protože i kdyby mi dávali takhle moc, nemohl bych, protože by se mi všichni smáli. Mě to prostě mám kamarády Spartani, tady s nima hrát na PlayStationu dole a já bych nemohl s nima hrát ani, že? To by byla, prostě by se mi smáli, od malička jsem prostě ve Spartě, tohle mám rád Spartu, ty najednou bych jako byl sešívka, to by byla konečná, jo, to jako nejde, jo. Řepa by si tě našel. No, to by byl první. Ne, to se nejde. Jako. Nejde to, zajímavý, OK. No a, ale dej jim to, ne, jakože, nebo šlo jim to, až do teďka? Šlo jim to, no. A co ten Suk? To je, ty vole, jeden hráč je jakože tak brutální množství toho týmu, že jakmile jako vypadne, tak se to takhle, nechci říct, rozloží, ale že se to tak strašně změní? Může to být, no. Je u vás někdo takový? No, povídej. No, u nás taky odešel střední záložník Diego Reme, šel do Neapole. A hrajeme jinak, díky tomu. Aha. A myslím si, že jsme na podzem hráli trošičku líp. Okay. Takže může to mít roli, no. Ten Suk tam vlastně dával strašně spoustu gólů na to z jeho pozice, co hrál, tak dával strašně gólů. Jedno, jestli z penalty nebo odkaď dával je. No, odběhal to tam, vybojoval mám strašnou spousty míčů a ty tam není, no. Takže jako roli to hraje určitě. Nevím, kdo tam teď, teď jsem to nesledoval moc, kdo tam hrál na jeho pozici, ale z nás to bude jako asi určitě, nebo asi je to je vidět už.
OK. No tak a ten, jako protože hodně lidí třeba říkalo, že vaše Kadlec si v úvozovkách posral kariéru. Mimochodem on tě odhalil na těch fotkách, co jsi mi poslal. Mm-hmm. Jeden z mála, který mi napsal, ty vole, to je Patrik. A hodně lidí říkalo, že on si posral kariéru tím, že vlastně trochu srál na ten jazyk. Ne, to není tím. Určitě. Ne? Ve finále tak na hřišti pak, když seš, tak jako nemluvíš německy, že jo? Prostě hraješ fotbal. Je to prostě to chápu, ale jako asi nějaká interakce a tak dál, ne? Že v jeho době to mohlo být ještě víc, než dneska už vy všichni čumíte novou mobilu, že jo? Už se spolu ani nebavíte. Hele, třeba mohlo mu to uškodit, co se týče těch jako vztahů nějakých vevnitř v kabině. Mm-hmm. Třeba nebyl tak jako komunikativní nebo tohle, ale myslím si, že on jako anglicky něco umí určitě, takže nějak se tam určitě dorozuměl. Ale podle mě to není úplně takový problém. Když mm-hmm. prostě na tom hřišti ukážeš nějakou svoji kvalitu nebo tohle, tak není až takový problém, že třeba neumíš mluvit. Mm-hmm. Je to podle mě vždycky o tom, co ukážeš na hřišti, a když neumíš německy, tak ti to odpustí. Já znám to z Říma, znám to tady odstať, takže to není úplný problém, ten jazyk. Je to spíš problém, co se týče komunikace jako mezi klukama, jako když chceš navázat jako nějaký kamarádství nebo to. Aha. Spíš jako mohlo mu to uškodit takhle, že nezapadl úplně do té kabiny a díky tomu se třeba necítil úplně moc dobře na hřišti, ale těžko říct, no, nevím, jak to měl, nevím. Co říkáš na to, že se chudák prozraňoval až ke konci kariéry? Je to škoda, no. Jako znám ho samozřejmě taky dlouho, znám ho, já nevím, od jeho, když on přišel do toho, do Ačka, do Spartě, takže od jeho 16. Tak jsem s ním chodil individuálně trénovat. A je mi to líto, no. Měl navíc zranění, ho brzdili, měl i smůlu velkou, když už měl něco rozjednaného, tak se zranil a ty zranění ho prostě dohnali, no. Bohužel udělal nějaké rozhodnutí, které kdyby třeba neudělal, tak mohl furt hrát, ale to samozřejmě nikdy nevíš, jo. Uděláš rozhodnutí, tak prostě jak to cítíš a jak si myslíš, že je pro tebe nejlepší. A on i sám teď prostě zpětně ví, že třeba nějaký to rozhodnutí měl udělat jinak a udělal by ho jinak, ale to už nevrátíš, no.